Tak jak letos s Meteorem, Jiří? A Meteor jako úřadující mistr ligy PNF, to bych rád upozornil, tak se snaží letos dotáhnout to ještě vejš. Prosím na mikrofon. A samozřejmě, už jsme postoupili ze skupiny, to je důležitý, pro jsme se trochu trápili, ale vidím to dneska dobře. Krásný zápas, po postup 2-0 jste prohrávali, nakonec obrátili výsledek, v klidu dokráčeli. Kde přišlo to zlepšení? Na začátku mi přišlo, že hlavně Franky obrovská díra. Kde pak, Franky se musí rozchytat, ani brankář, my jsme u něj včera přišli. Je to o tom, že to v sobě máme, jenom to musíme probudit, jo. Dáme si nějaký dopivko a ono to jde. Co si myslíš, nebo co plánujete s Meteorem pro semifinále? Narazíte pravděpodobně, nebo ne pravděpodobně? Koukám, že dorazil Franky. Jsem rád, že je tady mezi náma. Tady vidíte, jak se přistupuje k Lebeda Cupu, protože i po těžkém úrazu hlavy se Franky postavil do brány a zatím chytá na výbornou. Jak vidíš semifinále proti zelenému baletu? Zelený balet to je Dobříš a s nimi jsme hráli jako 5-5 v Dobříši na turnaj, takže máte se na to těšit. Nějaká taktika? Jo, porazit je. Franky, bude k tomu nějaká defile od tebe? Vykouříme je. Děkuji vám, pánové. Nechám na tobě.